Samotným. Dobrý den, jak pak se zde máte? Tohle je ksich? Jo, to je to ksich. A to koukejte, jak se někdy zůstávej. Oh yeah, tak to bylo všechno. A ještě mám problémy s mozkem. Doufám, že se uvidíme. Mně se bude stýskat. Oh yeah. Ahoj. Mějte se dobře. Ahoj.